Stala se zajímavá věc, ale teď se stala ještě zajímavější, že už to vůbec nefunguje. Já se z toho normálně zblázním. No, řeknu to asi takhle. Najednou se mi obraz roztáhnul v OBSku. Nevím proč, skočilo to na druhý monitor. A přestal se ukládat záznam, takže v záznamu nebo v minulém streamu to není vůbec. A samozřejmě přestalo to nahrávat hru a nahrávalo to jenom druhý monitor. Úplná magořina. Nevím. Nešlo to vypnout OBSko, protože když jsem ho vypnul, nebo zastavil jsem vysílání nahrávání, tak to jenom napsalo zastavuji a furt to zastavovalo a nic. Když jsem to zavřel křížkem, tak to zmizelo teda konečně to okno. A zůstalo to viset ve správci úloh, tak tam jsem to ukončil, pak to teprve konečně skončilo. No a teď už to natažený teda vesele není. Jenže zase to nefunguje. No, tak aspoň si teďka ukážeme, jak to nejde. Ale já to udělám asi jinak. Záznam obrazovky, prostě to nenahrává obrazovku. Proč? Černo stačí, ne? Ale já to udělám jinak. Já tady spustím hru. Abych si konečně dneska zahrál. Musím počkat, až se spustí. Ono není nic vidět. Jo. Prostě OBSko, jak se jednou přepne na nějaký monitoru nějak v okno nebo aplikace z okna do fullscreenu, nějak tak, jak se to OBSku nelíbí, tak OBSko si řekne, od teďka už nebudu zaznamenávat v obrazovku, jenom černo tam bude. Ještě můžu zkusit teda v OBSku přidat nový záznam v obrazovky. Tohle taky nepomůže podle mě. Záznam obrazovky. Vytvořit nový. No to nefunguje. No. Prostě nic není. Ta obrazovka už je seklá, už nikdy nepůjde. Dokud nerestartuju OBSku. No, takže já tam dám nahrávat v okno. To jde. Jenže jak vidíte, tak dole je pruh. Protože to okno má rozlišení Full HD a nevejde se mi, a samozřejmě jsou pruhy i. Mám tady šipku. Šipku tam nemám. Pruhy jsou i okolo černý, dole bílej. Záznam okna. Zaznamenávat kurzor, tam mám asi, že jsem do toho neklik, dobře. Když to okno posunu třeba na půlku dolů, tak není vidět nic, protože se to přeplo na full screen momenty. A to tady zase přehodím úplně na okno. Celá obrazovka vypnout, tak. Tak teďka mám okno posunutý dolů. Když ho posouvám níž, tak prostě to, co není vidět na monitoru, tady u mě, to není vidět ani tamhle. Že by se to mělo aktualizovat, ne? Oni to, proč by mělo? Takže já si tady nastavím menší rozlišení. I když jsem nechtěl. Tak, co je to za rozlišení? Vejde se mi? Furt se mi to nevejde na obrazovku. Vejde. To se mi sice na obrazovku vejde, jak tak koukám. Jenže ono to ani v tom v okně nevořízne ty pruhy, proboha, ono to neumí nastavit správnou velikost okna. Co teď? Furt je vpravo v proužek. Musím to zvětšit trošku na výšku. Je tohle to normální? Si změním velikost okna. 4 ku 3, blázni. Tohle je 16 ku 10. To jsou zase rozlišení. 16 ku 9, 1600. Tak co to udělá teď? To vypadá dobře. Jenže je to menší rozlišení, takže bude hnusnější obraz. No, tak já to musím chvíli přežít, protože já si chci zahrát. A furt mě něco vyrušuje. A aspoň to bude ještě plynulejší. No. Jenže ta grafika bude hnusnější, respektive rozlišení, že to bude roztažený na Full HD. Takže pokračovat ve hře. Tak, můžu si už milostivě zahrát. Já jsem chtěl dneska dělat ještě něco jiného. Místo toho tady furt řeším tohleto. Tak.
Kam jsem to chtěl jít? Tady jsem si něco vybíral a teď najednou mi to natáhlo tu kameru do šířky a celý obraz a všechno se tady zbláznilo. Zátah na drogy. Já se tam půjdu podívat, jestli je to policejní mise, je to takový světlejší, tak by to snad policejní mise být nemusela. Ale musím zjistit, co to je. A já si tady ještě zvětším okno, takže ještě moment. Pust mi myš. Ono mi to nepustí myš? Jak je to možný? Jo, pustí, dobrý. Co jsem to říkal? Jo, tady si dám náhled. Projektor v okně. Tak. Takhle si to zvětším. Abych tady nekoukal na pidi okýnko. No tak aspoň takhle. Tak teď to můžu konečně zase přepnout zpátky do hry. To je tady. Tak. A jdu se podívat, co je ten štít. Je daleko. Je daleko, musím si vzít fichtl. Ale to je nějaký stojí speciální fichtl. No, to je pořádný brko. To nejezdí přes zdi. Sakra, kudy to jedu, takový... Hele, tam něco bylo. To bude masážní salon, jo, to vidím na mapě. No, než se rozjede teda... Rozhlasové stanice, jasně, mám stejně strumený. Tak, tady už se to děje. Zátah na drogy. Běžte do podjezdu, tady. Tady se děje nějaký zátah. To tady vymlátím. Jau, hele, ty tu sťochu. Jau. Nechte mě. Co to? Oni mě bijou. Pomoc. Tak pojďte. Teď se bojí, ale kdybych měl zbraň. Tak až budu mít zbraň, tak už vím jak na ně. Uteču na schody. Au. Jde to sem. 6 litrů mi to sebralo. V nemocnici, že jo? Jistě. Hele. Tady je hasičák, dejte mi ho. Já s ním chci vzít někoho po hlavě. Ježíš, promiň. Já jsem chtěl vzít hasičák. Pryč, než to bude na mě. No. Tak já jsem chtěl sakra zjistit, co to dělá. Vypadalo to ale na policejní nějakou misi. Ale uvidím, já to musím prostě vyzkoušet, co za to dostanu. Abych věděl, jestli to mám dělat, nebo se na to vykašlat. Dej sem to auto. Ne, na fichtu už teda rozhodně nechci. Ale tak ukradnu. Dobře, ukradnu tohle. Abych je mohl zajet. A co se tam s těma budu párat? Čistou jízdu mám umístění na sedmičce. Já se musím projet někde po dálnici, abych to zmenšil aspoň na šestku. Stanice? Nechci, ale tamhle bliká kufr nebo něco. To si musím vzít. Ježíš, to klouže. Co pak to tady bliká? Já nemůžu vylíst. No konečně. Co to je? 50 litrů. Co to bylo? Já jsem to ani nemusel, já jsem to jenom přelez. Sebral jsem to. Zvláštní. Ale jo, tak když mi někdo dá 50 litrů jen tak na ulici, jak dobrý. Protože je to tak rychle najednou. Tak. Teďka se na ně podívám jinak. Hoši. Vy jste tady měli nějaký problémy.
A hlavně ty pustochu. Si to tady trošku vyřešit. Tak, ještě něco? Pustochu, já vím, že žiješ, kde jsi? Ještě ukazuju, abych jel? Tak dobře, já pojedu. Je. Do toho jsem ho mohl narvat pryč. Pojď ven. Pojď. Tam je něco bliká nahoře. No to nejsi ty. Co tam dělá ten blb s tou motorkou? Pustochu. Maria, nevidíte, že se snažím zabít Tlusťocha, musíte do mě bourat. Že po něm doufám. No. Snažím ještě pro jistotu zaparkuju. Tamhle ještě někdo je. Toho už vyřídím. Ty jsi chtěl zdrhnout. On fakt chtěl zdrhnout, parchant. Tak to se teda nedělá. Ještě něco? Nebo už máš dost? Máš dost. Tady je ještě někdo. Ty si podej za telefon. Hele, oni se tady nějak narodili znova. Máš telefon. Tak. To. Normální úroveň nějakou získávám. Ani policejní, ani tu. 2000 jsem za to dostal. Ani policejní, ani gangsterskou. Aha. Hacknout kameru teďka, jo. Jo, tady je ta kamera. A od ní vede kabel. Ten kabel musím sledovat. Ten vede nahoru. Počkat. Tady běžím. Tady vede furt kabel, dobrý. Tady a vede tamhle, dobrý. A sem. A i to hacknu. Kufr už jsem sebral. Můj nejvymakanější systém funguje takhle. No, takže tady dám trojku, tady dvojku. 4, 5. Dobrý. Takže tady dám 3, 4, 5. Dobrý. Jsem hacker. Tak teď bych doma musel použít ten sledovací systém, abych to tady vyřešil. Což taky udělám. Já jdu tady s kratkou. Jo, takže teďka už vím, co znamenají. Ale to je zase policejní věc. Tak uvidím. Si za to dostanu policejní body. Neměl se tam motat. Tak, jdu identifikovat. Sakra, ty kalhoty mě rozčilují. Musím si teďka cestou koupit někde něco normálního. Ale tady za to mám zase bonus. No. Tak kde je dealer? Bude tenhle? Nebo tenhle bílej? Ten bílej je nějaký špinavý, to bude tenhle. Tak, už to má spočítaný. Dejte mi bonus. Tak se mi to líbí. No, to mi zvyšuje policejní úroveň. 10 litrů jsem dostal a vylepšení. Tak. Pokud je vej ozbrojený a ve vysoké rychlosti vyskočí z vozidla, můžete vstoupit do režimu zpomaleného času přimíření. A ještě ani neumím vyskakovat z vozidla. No, si to asi vemu. Co je tady to třeba? Zpětný ráz. Jo, asi vemu tohle. Abych mohl... Abych mohl zkusit, jestli... umím teďka skákat z těch vozidel. Ale myslím, že... to asi teďka ještě nepůjde. Ale zkusit bych to mohl. Myslím, že se to dělalo kvéčkem. Kusím.
pojedu za nějakým autem, třeba za tímhle. Tak máčknu kvěčko. Taky otázka, jestli to jde i na normální tady ty auta. To jít snad na všechny. Jo. Ale co teď? Já musím takhle odevřít. To je hezký. Ono to zezelená, ta šipka. Varchant musí zastavit. Já vím, že je to hrozně přes ruku. Protože já jak začnu tady to dělat. No co já mám teďka sakra udělat? Ježišmarja, tady všichni zastavujou. To aspoň mohl přečíst, tam to něco píše. Na motorku můžu? Asi ne. Motorku nemůžu a to jako na schvál jede furt. No, tady jsou zatáčky, tak, takhle. Teďka to tam něco napíše. Ne, nenapíše. Kurňa. Čím by to mohlo jít? Zkusím dopředu jenom dát. Dávám furt. Ne. Nabourám, on se začne bát. Nepojede. To se musí zkoušet někde na dálnici. Tady jsou samý lamy. No zase si zastav, protože červená. To jsou dneska lidi. Radši se podívám na to, co se tady dá dělat. Tak buď tady ty všechny hackovací mise, což teďka dělat nebudu. Možná ani ne potom. Možná ani potom. Takže tady musím jít na tuhle tu policejní misi. Tu hlavní. Aby se posunul v příběh. Takže to je tady zase kousek. Tady jdu, mám dojem za svoji šéfku. Ne, nejedu. Tady se bude něco dít. Je dobrý, že jakoukoliv rychlostí můžu přejet přes tu značku. Já musím na ní brzdit a stačí zastavit. Počkejte na popstára v dodávce z kuřaty. Co to bylo? Jo, já nemůžu vylíst dveřma, tak jsem rozbil v okno a vylez jsem oknem. To je vymakaný. Kuřata. Sledujte popstára. S kuřatama mám sledovat nějakýho mamase. Dodržujte dopravní přestupky. Dodržujte dopravní předpisy a zůstaňte v utajení. Dobře, tak já budu dodržovat přestupky. No a tak ale jako... Ježiši, tady to obrácení, jezdění, to je hrůza. Jako tohle znamená, že jsem nenápadný s kuřatama, že za ním jedu. Nevím teda. Bych docela řekl, jako kdybych jel nějakým normálním autem, že to bude nenápadnější. Kuřata řvou taky, že jo? On jede taky dost jako prase teda. Já vezu kuřata, ale on jede jako prase. Musím dát bacha na to brždění, protože to je strašný. Člověk šlápne na brzdu a nic se neděje. Tak jak daleko pojedeš, ty kuřata už mají hlad? Tam to jede pro boha, co to dělá? Co blbne? Co jsi zbláznil? On se tady bude jezdit do kolečka. Tak
on si tam hraje na kolotoč a já to za to, já se tady prozradím, nebo co? To je materiál, tohle to tak znova. 50 mám je to. Já mám tady tachometr. Teď jsem si mohl nastavit vyšší detaily, když to hraju v menším okně. Když já mám rád ostrý obraz, bych radši měl tu Full HD. Teďka mi je to jedno, protože hraju v menším okně i to vidím v menším okně. Ale potom na tom YouTube to bude horší. Jako ne, že by si toho někdo všimnul, jo. Kromě mě. Tak doufám, že se zase nescvokne. Má ve zvyku, jestli nebude hrát na kolotočáře. Konečně dojede tam, kam má. Můžu tady použít taky shift. Radši ne, nebo o to vyděsí a skončí to failem. Tak tady už někde kolotu. Už zase dělá blbosti. To mi chcete říct, že jsem jako... Že mě to prozradilo hned tam, kde on měl odbočit. On asi neuměl zabočit, tak tam jezdil do kolečka a pak to svedli na mě, že to neumím. Tady ho budu pozorovat ze střechy. Vylezte na střechu. Běžte k nízké zdi a levým kontrolem se skrýte. Počkejte, dokud nedojde k obchodu. Co pak se to tady děje? Vyfoďte popstára s dodavatelem. Pravý tlačítko. Kde je popstár? Nevím, ale vyfotím to. Vyfotím všechny a je to. Dobrý. Asi jo. Dobrý, asi ten barevnej v té teplákovce. Zase ho mám fotit. Počkejte, až dokončí obchod. Takových svědků. Počkejte, dokud nezamíří do doku. A teda, kdybych někde dělal takovýhle obchod, tak tam budu chtít mít co nejméně lidí. Každý z nich může být nasazený polda. Stačí, ne? Co teď? Je, tam něco je. Byl jsem spatřen. A kým? Tady nikdo nebyl. Dobře, no tady budu čekat. Ale jaký bych mohl něco vidět, takže třeba takhle se budu dívat. Hele! Tak si ze mě dělaj srandu. Předtím jsem tady čekal mnohem díl a nic. Přibližte se ke strážci a promluvte s ním. Hej, prde! Co tady nadáváš? To jsem já. Budem černost stříbro za něco. Sakra jsem se nevšiml za co. Se z toho zebel taky. Ach jo. Ne. Já musím jít tudy. Hele, soška. Někdo ji ukradne a tady ji vystaví. Teď budu se fotit. Určitě jo. 5 kilo, každý za 5 táců.
Blbost, 10 kilo za 30. Pět zvyšuje. Teď fojďte, co se to tam děje, ono píchnul. Fojďte ho přičinu, to asi není ono. Já jsem to nestih. Hej. Ježišmarja, tak oni mi neřeknou, kdo je kde. Znovu a budu Blade. Ne, nechoď nikam. Nikam nechoď. Já myslel, že to je ten napravo. Teď už můžeš jít. Tak a tady jsem za něco dostal. Stříbro. Asi za to, že jsem takhle rychle reagoval. Já tě pobleju. Uni. Nemůžu ho tam skopnout. Koda. Tak už můžeš utíkat, už se zpamatuj. Tak. Teď kde je? Takže tamhle to není on, to jsem si myslel, že je on. Tamhle jsou v lodi, to je přece jasný. No, takže až se dokecají, tak já ho vyfotím, tím to bude splněný. Oni se tam mezi tím pozabíjejí. Já doufám, nebudu muset nic dělat. Sláva. Odprask. Zavolejte tank. Did you get Popstar supplier? I got him. So did Popstar. Two shots in the chest. Damn. Shuts down the drug pipeline at least. And I'm giving you Popstar. Co tam vyvádí? Oni jedou někam. Good work, Wei. Thanks. With Popstar gone, Sun On Yi is down to only one supplier. The bottleneck will create a lot of tension inside the triad. Watch your back, Wei. Vraťte se do dodávky z kuřaty. A tady se něco děje, já nemůžu jít ke kuřatům. A navíc tady někde blikal ten kufr. A já ho chci. Bez kufru neodejdu. Bej vidět. No, tak mám smlouvu, no. Abych tady musel zkoumat, se mi zase dvakrát nechce. Možná bude tamhle nahoře, že jo, tady odsaď teďka nevidím. A je dobře, tak já jdu za kuřatama. Podívám z vejšky. Nevidím ho. Kuřata 30 metrů. Tady za rohem. Tak tady se ještě podívám z vejšky. No teď tady nic svítit nevidím. Jsem z toho blázen. Tak. Kuřata fakci. Můžu jet. Co to je, proboha? Polda jde po kuřatech. Co to má být za Morrisy? Tak, to máš za to. Sakra, on jich je víc. Tak pojď, vedle mě. Tak, máš to. Utek se, útok se shiftem do strany. Tak, pojď ještě ty poslední. Čekám na tebe.
No, přidej. Jo, ty jsi už v autě. Tak pojď. Tak, dobře. Klid. Tak, můžu to otočit. Tak já tady bojuju s poldama, přitom dělám pro ně teďka misi. Zvláštní. Aha. No tak oni asi nevěděli, že já jsem já. Já se netrefím už ani do garáže. Dobrý. Dávejte odměny, dávejte levely. 1400 korun, ty policajti neplatí. Špinavý v obličení jsem dostal, no děkuju teda. Co se chceš? Nakusej do restaurace. No furt. Jenže já si musím říct nějaký auto, třeba tohle. O, tak to byla. To byla ta speciální schopnost, kterou jsem si odemk. No, ještě až pojedu teďka kolem tamhle toho tréninkovýho nevím čeho, to bych si tam mohl stavit. Doufám, že pojedu kolem. Jo, jedu kolem. Dobrý. Protože mám tu jednu sošku, nebo dokonce dvě. Možná dokonce dvě. Se tady trošku zabojuju, abych uměl větší kung fu. Ale to bych musel umět zastavit tam, kde to je. A radši vystoupím. Já když to vidím. Dá se tam dojít i tudy, doufám. Nervy. Tak tady doprava a jsem tam. Přelezu. Tak. Tak, co jsem našel? Drak. Já věděl, že to drak. She was an addict. She couldn't kick it. It's not a very interesting story. I suppose. Though in light of that, your chosen career is rather interesting. To me anyway, knowing who you are. You asked me once not to lie to you. And I think in return, you shouldn't ask me about my career. Fair enough. No, takže. Dej se nový kopy. Tak, tady už jsem daleko, tak bych mohl tohleto. Kop s otočkou. Raz, dva, tři, čtyři. To dělám. Tak to bude ještě lepší. Srazí je k zemi. To chci. Teďka se to naučím. Raz, dva, tři a držet. No tak tohle, co jsem ale uměl už předtím, tohle. Ale asi je to nestrážilo v zemi. No, já myslím, že jo. Tebe už můžu zabít normálně. Co se tady modlíš? Hotovo? Dobrý. Tak už to umím. Ještě jednou chci další kop. Jasně, teď si to tady musím odmáčknout. Kop s otočkou, dobrý. Objev se. Tak, co byla ta druhá soška? Had. Jasně, nějaká kobra. Zajímavý poučky tady říkají. Tak, co je tohleto? Kop s otočkou a výskokem. Zvyšuje poškození a sílu. To je úder, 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 úder. 4 a podržet. To je taky jednoduchý, dokci.
jsem zvědavý. Jak to bude vypadat? Tak. Raz, dva, tři, čtyři. To nebylo ono. No to bylo tohle, ale to taky umím. Asi je to prostě silnější. To udělám docela často. Tak to se mi bude hodit. Čau. Tak. Ale já jsem chtěl ještě vyzkoušet. Taky ne. Jsem chtěl vyzkoušet. Sakra. Raz, dva, teď a nakopnout. Tak, to jsem chtěl. No teď jsem se teprve rozjel a on už je konec. No takže tohle by bylo. Už další sošky nemám. Takže jedu tamhle za zelený. Kde to je? Rovně. Potřebuji navigaci. Dodá popelnici do prostřed. Tak, co bude chtít? You guys smell something? I do. It's a sexy eagle. Yes, sakra. Mě podezřívá. You know what happens to rats, Wade? Yeah, I heard. Conroy gave me all the details when he was helping me out on that mini. You're so Santa! Who the fuck do you think you are, huh? You come in out of nowhere and suddenly our guys start to get arrested? He ratted out Popstar Winston. I know he did! You're gonna do it! This motherfucker right here is a snitch! Is that right, Mink? You fucking rat! I sent you to Popstar, and now he's in jail! Yeah? And who's this kid from there? You're gonna take over Popstar's whole ketamine racket now. No more scraps for you. You'll supply the whole city with drugs. You and Dog Eyes. Popstar's gone, but you're still dealing, aren't you? So who's supplying you? Bet you. Hey, actually, listen to this asshole. He's a rat. He's a fucking rat. Take him to Hulk Young and not stop. You're still working for that bastard, aren't you? I mean, wait, listen, I swear. You're always a dirty fucker, man. Outside, my wall. My wall. Tak, máš to. Fucking rat. Clean it up. Loyalty's important, Wade. Never forget that. You get in this business for yourself, you're bound to end up like little Lanta. To nejsou dobrý vyhlídky. Teď z toho mám ještě špatný sny. No, já se teda nedivím, no. Kor, když mám tyhle blbý kalhoty. Jdu si koupit nový okamžitě. I když přijdu obu noc. Jděte do Pink's PC, vyzvedněte tam balíček a pak běžte do Zlatého kapra. Možná vražda na závodech. Promluvme si. Nemůžu, musím si koupit kalhoty. Musím vypadat trochu cool. A je tady to. Tak kde se prodávají nejblíž nějaký hadry? Na tržnici je hodně, tam bych možná našel něco. Nebo že bych si koupil někde úplně jinde. Že tam zase nemusí být. Na tržnici jsou tři krámy, tenhle nepočítám. Já se podívám sem. Obchod s oblečením. Zajedu si tam, tímhle to nejsou kuřata, taky sudy. Hele, jak to, že jsem to rozbil? Víc jsem to měl vyháčkovat. On se naštval, on by šel po mně. Asi to bylo jeho auto. Už není. Takže,
Můžu se podívat, co to mají za oblečení. Protože už to nemůžu vydržet. Ne, zničil stánek. Někdy po mě nikdo? Dobrý. Tak, tady už to zase nebrzdí. Tak, ukažte. Potřebuji normální jadry. Nějaký lepší než tohleto, to je strašný. Tak, tělo. Já chci ale nějaký s bonusama. Tohle má bonusy rváč. Plus 5% síly. To je hnusný, to se mi nelíbí. Se nejdřív projedu. To má jenom tohle. Tak já si vemu něco bez bonusu, aby se mi to líbilo. No to tady tohle teda moc nemá. S číslem nechci chodit. Já se nejdřív podívám, co tady má za kloty. No, ty už jsou aspoň lepší. Ježiš, co to je? Koupím si je. Koupím. Boty. Otoč se. Jaký mám černý? Ty jsou dobrý, čepici nechci. Klobouk. Já bych chtěl sundat to tetování, co mám na rukou. To asi nepůjde. Náramek nechci. Takže já si musím koupit tuhle hnusnou bundu. Abych měl bonus. Nebo já si nechám tuhle, co mám a budu mít ten bonus taky. To tady nezjistím, kdo bych se musel podívat doma. No nevadí, hlavně, že mám jiný kaloty, ale koukám, že jsou taky hnusný, ale furt méně hnusný než tamty. Tak, jak to tady vypadá? Sem potřebuju. Nevede to přes nějaký obchod zase s oblečením? Lékárna. Ne, vede, hele, tady. Tak tam se ještě stavím. Dej sem auto. Pojedelí. Tak. Takový náleštěný. To jsem nevychytal, tu zatáčku. Ale nevadí, nejde tady o čistou jízdu. Zatím. Tak a tady už to bude někde. To se mi to zdá. Jo, nezdá. Tady bude krám. Kde to vidím na té mapě tady? Tady už to je. Co mi lezeš do auta? Já chci vystoupit, proto mi nejde vystoupit. On když přijde zákazník, tak mi nejde vystupovat, než tam naleze. Tak ukáž. Zase chci kalhoty. To je hrozný. Bonus k XP u policie. To je hnusno, fuj. Tohle je dobrý. To je hnus. Policie, nechci, tady jsou samý policejní hadry. Triáda. O. O. Jakože. Ale já chci bonus u triády, takže to chci. Boty. Oni tady nemají boty s bonusem pro triádu. 10% síly. To si kupovat nemusím. Nebo tohle? Ne, to je blbost. A proč tady svítí tričko? Čepice, to je na prd, brejle. Co to je za hnus? No tak aspoň to tričko. No počkej, oni tady nemají kalhoty. Prolistoval. No nemají. Tady nemají kaloty. Ale já bych se měl stavit i v té tržnici a nakoupit tam něco, co mi přidává u triády expy, protože to potřebuju, sakra. No tak příště to projedu tu. Příště projedu tu tržnici a případně bych se mohl. A to budu tady všude jenom jezdit kvůli oblečení, to je blbost.
Tak, teď nebudu vůbec brzdit a jedu. Pohodička. Tak, co se tady děje? Hele, klávesnice. How about the owner then? I'm the owner. Just not Ping. All right, not Ping. I'm picking up hardware for Orange Lotus. You know it? Orange Lotus? Sure. This is some pretty sophisticated stuff. Sure you can handle it? I'll manage. My number's on the package. You need a hand getting slot X into socket Y? Give me a call. Čekaj, to zase co chce. Cože? Já to nestíhám. Ty parchanté, co mi to kradeš? Pojď sem. Chyťte zloděje. Tady furt mě někdo okrádá, to už je po třetí. Uhněte, kurňa. Co teď děláš s tou tyčí? Nemotora. Šmaria, to mám za to, že jsem si tam navolil nejhustší provoz. Spadnou dolů. Co kam to leze? Tu mě taky. Akorát, že kdybych běžel okolo, tak tam budu rychlejš. No tak jsme si zaběhali, teď ti dám do držky a navalíš to zpátky. On běží za kámošem a určitě, že jo? Tam budou nějaký jeho kumpáni. No jo, já to věděl. Kam běží tamhle ten? To, že by to nebyli jeho kumpáni. Jo. To nebylo dobrý. Tak, hajzlíku. Chytnu a zarvu ti hlavu do betonu. Co mě udělá rovnou a byl by klid. Tak, není tady něco hezkýho? Takže ono ho to zprasilo, on chtěl utíkat a najednou je to tady zablokovaný. To mě nezajímá, je tady ty složky. Zavolejte, aha. Zavolejte Raymondovi. Běžte do restaurace. To daleko je. Potřebuji auto. Žlutý auto, to se jen tak nevidí. A pěkně hnusný. Musím na druhou stranu. Pěkný efekty. Jak stříkala ta voda od těch kol. To zase jo. Vypadá pěkně. Mále mi odřel rak. Lak. Rak mi neodřel teda. Tady už budu v cíli a můžu to tam stříhnout rovnou. Můžu. Ono to zmizelo. Jak to, že se to přeplo sem? Co to má být? Vylezte na lešení, aha. Nebudu jíst jak opice. Vylezte na lešení a dostaňte se ke zlatému kaprovi. Tak to já se dostanu ke kaprovi. Tudy. Sice tam, ale asi tudy. Asi tudy. Tady je zelená, to mi asi naznačuje, že mám jít za zelenou, jasně. Že dneska mám hry všechno musí vysvětlit. Přitom já bych si tady rád bloudil. Hele, něco tam bliká, to si vemu. Kufrioška. Litr. Ale našel jsem vynikající kombinézu.
Ah. We can fight, huh? Yeah. What? Nothing. Hey, don't try that shit. You got something to say? Talk. Otevřít střešní okno a propište se do restaurace. Hej. Umístěte odposlech do ventilace. Asi musím spěchat, mám takový dojem. Vyšroubuju. Připojím to. Ježišmarja. To musím naladit. Asi to musí být zelený. Jo. Je, to je pěkný. Zašroubuju. Odemkněte zadní dveře. Dělej. Ježišmarja. To si ani nepamatuju, tohleto. Opusťte restauraci. To bylo jednoduchý. Mě to tak šlo a dali mi jenom dva štíty, proč mi nedali tři? Aha, vylepšení. Odměny. Přepracované psychologické hodnocení. Tak. To je trénink boje, to nechci, to už mě nachytalo. Tady. Co je tohle? Akční únos snižující úroveň pátrání. Provádění akčních únosů, to je to skákání na auto asi, co se mi ještě nepovedlo. Během pronásledování policií snižuje úroveň pátrání. Budu to potřebovat. Co je tady? Tady jsou zbraně a tady dole jsou auta, mám takový den. Zvýšené poškození narážením. Policejní klíč. Můžu získat střelné zbraně z policejních vozů. Tak já to se chci dostat sem. Já bych prostě potřeboval levelovat v oboje, abych měl v oboje na max. Všechno abych měl na max. Co tady to vylepšení zdraví? Co to je? Jo, kolik jsem jich sebral? Já jsem sebral 5. Zapálil teda. Tak mám plus 10%. No až seberu všechno, tak budu mít dvojnásobnou životnost. Tabulátor jsou radio. No to víme. Takže já můžu jít zpátky. Zpět. Tak, co se tady děje? Tady se neděje nic a znamená to nový dostupný případ. Jasně, ten je tady. A co je tohle? Smrt tisícem řezů. To je někde na nějaký samotě, tam jdu. A vemu to tady asi přes ten přes to tržiště, když jsem tady blízko. Kterým směrem je to tržiště? Teďka doleva a furt rovně. Doleva, furt rovně. Teď to vemu přes ten stánek, třeba tam je něco, co jsem ještě neměl. Co to je? Rybí špíz? Nevím, myslím, že jsem to neměl. Ukaž, jak to vypadá. No, myslím, že ne, že tohle jsem ještě tohle má poprvé, tak. Teď já tady má být někde vchod do toho. Tamhle. Tak, máš tady oblečení. Vypadá, že jo, ale ty ho neprodáváš. Se jenom tak tváříš. Tak já to vemu dál, udělám tady takový kolečko. Domácí pták, v ceně je klec a zásoby. Koupit. Domácího ptáka chci. Jasně, že chci. Dobrý. Takže doma už mám domácího ptáka. Tady jsou konečně hadry. Tak ukaž, máš tady něco novýho? Co mi to přidává? Není to náhodou to, co jsem měl?
5% síly v boji nechci, já chci. Já chci triádu. XP u triády, tričko. Ale to už mám to svoje, ne? Nebo co mi přidávalo XP u triády? Co to mám za hnusný boty? Jo, to jsou boty, tohle. Aha. Boty jsem rozhodně neměl, myslím, od triády. Takže já jsem mu aspoň tady ty trošku normální. 5% jenom, to je málo. Má to bez význam. No tohle se na šišku brát nebudu, náramky. Ty nechci, aspoň hodinky bych brál, ale... Takže boty a tričko mám, ještě kalhoty potřebuju, triáďácký. Proč tamhle ty šaty jsou šedivý na té mapě? Znamená, že už jsem tam všechno koupil. Já bych mohl vlastně všechno vykoupit, za to bude určitě taky achievement. Kuře na špejli, to jsem už myslím měl. No, tak to jsem měl vykupovat dřív všechno, pečená kachna, dej to sem. Tak tady vpravo. Takový věci to bych chtěl všechno. A oni mi to neprodají. Nevím, co je to oblečení tady. Jak to, že to neprodává ženská? To nechci. Náramky. Páska na zápěstí. Blbosti. Brejle. Ježišmarja. Ježišmarja 2. Čepice, co to je, pro boha. To teda nechci. Tělo. Bonus pro triády. Potřebuji kalhoty. Mám si to všechno kupovat teďka? Ne, já až budu chtít ten achievement, tak prostě... Když zase, jestli to je tak, že když to tady vykoupím... No a to zkusím vykoupit tady, aspoň v tomhle jednom. Jestli to na mapě sešedne. Koupím. Koupím. Tak, tak to všechno vykoupím. Čepici. Brýle. Počkat, brýle tam byly jenom jedny. No proto. Čepice, dobrý. Tak, náramky. Tak, to jsem všechno vykoupil. Je to šedivý. No není, takže já to na mapě nepoznám. Že je to vykoupený. Tak proč tam to bylo šedivý? Už není. Já jsem to tady vykoupil úplně zbytečně. Já se ještě podívám, jestli opravdu všechno. Všechno vlastně, no. Čepice, brýle. No, tak to je blbý. Vizáž úroveň 2. To je jenom úroveň 2. No nevadí, takže já si ale potřebuji vzít zpátky něco normálního. Musím si teda vzít tohleto, abych měl bonus. Čepici nechci žádnou. Já si ji nemůžu sundat. Já si ji budu moc sundat až jenom doma. To budu mít na tržce. Roušku, to si radši mám brýle. Je, a to jsem tyhle věci nechtěl a teď jsem si všechny nasadil na ksicht. No, ježišmar, já jsem zjev. Dobrý, tak konečně jdu. Tady byla ulička. Ne, byla kousek dál tady. Tady si vypůjčím nějaký auto. Tak si vypůjčím tohleto, dej to sem. Takovou plečku zrovna. Musím použít ruční brzdu. Se vytočil. Ježišmarja, to nezatáčí. No ale to je jiná plečka, než jsem měl předtím. To vypadá nějaký nadupanější, ale méně to zatáčí ještě. Je, tady je ta moje oblíbená děravá silnice. Já jsem to měl vzít, ale tady. Trošku to rozjedu. Řve to hodně, ale že by to jelo, hele, tady jsem nebyl, musím napravit. Tak.
Mám dojem, že tam ta neměla ani kotoučový brzdy. A loukoťový kula. No, tak tady už je ten cíl, který nevím, co dělá. Co pak se bude dít? Sekáček mi dali, to nezní dobře. Porazte všechny nepřátelé. V našem rajonu se poflakují 18 káčka. A používají otrávené čepele. Je čas, aby ses ukázal. Ježišmarja, čtu si mobil, ne? Tak snad počkám, než mě zabiju. Nějaký zlatý sekáček. Doufám, že mi nedojde. Jau. Posily, jo. Jste si zapomněli, nebo jste si nevšimli. Sakra, oni mě otrávili a já jsem teď nějaký přiblblej. Zařízni ho. Co ty tady s tou kravatou zkoušíš? Už se mi motá obraz, ale jako fest. Že doufám poslední, no nejsi. Já už nic nevidím. Kolik jich ještě mám zabít? Já jsem dostal plný bonus. Nyní tak doufám nekonečno. Že v téhle hře neznají nekonečno. Si začni. Jo, ne, já jsem to nemyslel vážně. Jo. Se nezdařilo, jsem jich zabil celý tři tábory. Nechci zrušit misi. Ne, restartovat do kontrolního bodu. Kontrolní bod je hned na začátku, tak to je super. Tak tohle si teda nepamatuju, kolik jich mám proboha zabít. Klikám. Už mě zobnul. Tady nemůžu dělat žádný chmaty. Já tady prostě jenom sekám. Vyměnit za kuchyňský, už to nechci. Vaše skóre 4. Trošky se mu natáh. Tebe si počkám, že já nevidím, jak jsem tady otrávený, když oni červenají. Potřebuji vidět. Mně přijde, že jich tam nějak moc furt. Asi nepřestanou. Ale měli by. Tady už jsou nějaký silnější? Uteč! Omla. Vylečím se takhle časem třeba, že bych tady chvíli běhal. Asi ne. Bude to ještě horší. Ano, bude to smrt. Tak takhle to nepůjde, ještě jednou to zkusím. Budu hned tady. No, už jsem zase zkažený. No, tak já i když to vykryju, tak on mě prostě zobne. Už je po mně, jo. Ještě jednou. Co to tady píše vlastně? Používaj ten čas, aby se ukázal. Tak já musím fakt všechny pozabíjet prostě. Nemůžu to tady nějak obejít? Kdybych se tady nějak schoval do rohu nebo něco? Se nejde, když se tady schoval do rohu. Ale možná jo, oni se tam zaseknou. Zabiju. Jde taky. No, už je to tady.
Tamhle ten je tam zaseklej, tak je to dobrý. Možná to přece jenom bude lepší tady za rohem. Nemal si vzít tu kudlu? Sekáček bude rozhodně lepší. No, pojď. Pojď. Jsi jeden z těch chytřejších, který zjistili, kudy obejít tady ty hromady. Tak umřeš. Tak, ty pojď taky. No, pojď. Tak takhle pomalinku je budu zabíjet. Tohle je zase moc pomalu, se mi zdá. Když bys mohl jít, ne? No asi ne. Já to tady nechci rozházet, oni by pak šli všichni. No to, že jsem otrávený, to už se prostě nevrátí. No oni nejdou. Teď už ale můžou. Nějaký zaseklý. Půjdeš? Půjde, ale do zdi. No, už jde, konečně. Jsem ho probudil. Jsem probudil dva. Tak. Uhnu, raz, dva a velkej. Tak, a dostali to oba. Někoho tady zaseknu, tebe taky. Tak. Doplňte posily. Už jdou. On mu skočil na hlavu. Běžeš ke mně, jasně. Protože mi to nevyšlo tentokrát. Už se zase zvednul. Jo, ty hajzle jeden. Jak to je sem chcíp? Já si dodělal ten jed. No tak to teda nevím. Já to nechci rušit, já to chci dodělat. Za to dostanu určitě hodně bodů. Tady to bylo dobrý, ale musím dávat větší bacha. Je líp, aby mě vůbec netrefili. No to nejde, já se tomu vyhnu správně, ale mě stejně trefí. Já teď se tomu vyhnu ještě on. Teď už jsem otrávený, ty umři, ty už jsi ležel, už jsi měl být dávno tuhej, ty bodče. Teď zkusím jinou taktiku, budu jim brát ty nože. Což asi není úplně nejlepší taktika, ale zkusit to můžu, když mám teďka zlatý sekáček. Tam řvou a neumějí se sem dostat. Kdybych to po němu hodit. Pojď sem. Tak, si zaříznu. Co ho nezaříz? Když já ho ani netrefím, tak to je pak těžký. Hru. Vem to. Vyměním si to. Vlastně není dobrý, ale teď mám otrávený. A je to rychlejší zase, ten nůž. Ještě žiješ, ne? Jsem zapích někoho jinýho sakra, ten už byl mrtvý. Už se to trošku splétlo. Zkusím si to radši vyměnit, protože už byl použitej. A nemusíte chodit po dvou, stačí po jednom. No, tak to bylo dobrý. Co to bylo, sakra? Už mě zobnu. Teď já mám holý ruce. Tak to bylo dobrý. Toho pustil. No možná těma rukama by mi to šlo líp. Než to tady zkoušet nějakýma sekáčkama, na co nejsem cvičený. No to nemůžu dát nikdy. Potřebuji zabít tady toho parchanta. Teď potřebuji zabít toho druhého parchanta.
Když já do něj sekám a on si klidně bez toho jde na mě. A to je mu rukama a bude klid. On to vzal taky rukama, respektive nohama. A to musím zrušit, no, to bych tady hrál 1000 let a já jsem to nezrušil. Tady ještě počkám, až umřu, pak to zruším. Byli jste otráven. No, vlastně. No, tak už je konečně po mně. Zrušit, zrušit. Tak, tohle je teda na mě těžký. Ne, že bych to nezvládl, ale nechci to tady hrát 3 hodiny. Takže ještě si chci udělat nějakou jednu misi aspoň. Takže... jdu k polům. Ale musím na to taxík. Tím tam budu za chvíli. Taky bych mohl vyzkoušet, jak funguje to ježdění taxíkem, když ho neukradnu a nechám se svíst. To asi si nemůžu vybrat, že mě doveze kam já chci přesně. Mě doveze jenom do nějaký čtvrti. A dál už budu muset stejně pěšky. Tady to je rovně. Je to zábavná ulička. Ale tady už to musím bohnout. Co to je tohleto? Podezřelý místo. Proč nejedeš? Ježiš, zase mi sem někdo leze. Já jsem měl zhasnout to světlo. Nevím, jestli to jde. Co to bylo? Proboha, já z toho můžu i vyletět. Tak to jsem nevěděl teda. To jsem zajímavě vystoupil teda, ale to už někam volá. Ach jo. What do you know about the underground racing circuit? Well, they drive fast. Occasionally they crash into something. Yeah. Ježíš, já vypadám jako plný pako. Ježíši Maria. These couple of files don't feel like manslaughter to me. It's got more of a deliberate feel to it. You want me to check it out? Yeah. Já se musím přelíknout doma. See what you can find out. All right. A zbytečně jezdíte domů, příště až si to načtu, tak se objevím doma. Jackie, komu bych měl cinknout, když chci závodit? Aceovi, je to známý hlavou závodu, dám mu vědět, že se ho zveš. Tak, tady si vemu moje super auto, s kterým můžu tak krásně parkovat. Se nikdo neto. Já se mám ozvat, jo. Tak já musím asi čekat, protože tady vůbec úplně všechno zmizelo. Jako spočkám, no. Tady zatím můžu projet. Podívat se, co tady prodávají. Prodávají, ale vevnitř tam nejdu. Vezmu to tam dál někam, tamhle parkoviště. Mě nezajímá parkoviště. Hezky jsem to projel, ale tady je hasicí vůz. Ukažte, si musím vyzkoušet. Vyskočit za jízdy. Ano. Kam to leze? Jak to bude jezdit? Koukačky nic moc vypnu. Probit můžu. No, moc to nejede teda. Ale aspoň to bude snad silný. Ale tady krám, tak si chci nakoupit.
pak tady prodáváte, pane? Převážím mlé, to už jsem měl, ne? Mám dojem, že jo, nechci to. Dobře. Tak a mám jet. Nikdo mi nevolá, nikdo mě nemá rád. Vydělal jsem 60 korun, když jsem rozjel parkovací automat. Musím taky něco koupit k jídlu. No, tak já nevím. Já půjdu snad domů. Kde je domov? Tak ono mi všechno zmizelo, i kohouti, úplně všechno. Zavolejte Aceovi, pane Bůže. Snad zdá. I'm Wei. Wei Shen. You up for a race? Yeah, sure. Long as you don't mind losing. Nasedněte do zabaveného vozu. Bude něco nadupanýho. Skoro kilometr daleko. S krátkou. Můžu to trošku rozjet. Vydrží všechno tohle auto. Už jsem ho pohnal. Tady zase do té mojí základny, ne? Sakra. To jsem to tady pěkně zaparkoval teda. Jsem to přes kopečky. Tady už jsem jednou byl. Parkování. No, tentokrát musím vylít dveřma, sakra. To mě to poslali jako sem, jo. No proto. No, to už vypadá, že trochu pojede. Cože? Vzít si modpáku, to nechci. Nastoupíme. A. Setkejte se s Acem. Aha, tu je. Doufám, že budeme závodit aspoň po té dálnici tady. Ježiš, to jsem si nevybral dobrou cestu. Tady budu muset někam zahnout. Tak až tady. Tady parkoviště. Nevadí vám, že prší. Že se tam tak veselili. Ne, promiň. Vás tam otáp. Trošku to spálím. Když oni uhnou z té cesty krásný někam do města. To jsem přesně nechtěl. Tady policejní stanice, myslím si tady závodí. Já vím, že jedu správným směrem, tam jsem byl špatně otočený. No, takže budeme se trošku dohnat, trochu je vyko. Já je musím zabít prostě. Takhle. Moc to na mě neskoušej, sakra tam tudy. Bordelu, to je na takový počas. Nebo že bych jenom prostě řešit. To bylo taky možná řešit. Já chci všechny hned zabíjet. Betonový pytle s cementem. Jsem poslední. On asi stejně nepůjde zabít. Otázka, jestli se o to mám pokoušet. Se radši snažit dojet první. No takováhle silnice se mi líbí. To je ta moje. Oni se tady perou, takže já se budu smát.
bych si hleděl svýho, byl bych druhý. Já zkusím jet, já je nebudu první podát, nebudu je zabíjet. Když to zrychlení, ono to nemá podle mě vůbec žádný vliv, to je jenom na to, abych do nich naboural a vykolejil. Když to použiju takhle na rovinu. To sice chvilku zrychlí, ale pak to se zpomalí podle mě, je to úplně jasný. A tohle je první přede mnou. Já ho nestihnu dojet. Já jsem ho sejmul. Možná jo, možná jsem ho sejmul. Každopádně jsem první. Tak se mi to líbí. Široká, prázdná ulice. Jsem první. Jedu si v klídku. Tamhle je cíl. Nikdo mě nepředjede, doufám. Takhle se to dělá. Ne, znova ne. Dobrý, dejte mi odměny. Dostal jsem se mezi závodníky. Odemčeno závodní auto, tak se mi to líbí. Mám ho v garáži. Teď jsou dostupné závody třídy B. Potřebuju tvou pomoc. Tiffany. Tiffany je kdo? To je ta z toho BMBM klubu, ne? Jo, to bude ona. Tamhle vidím vlajku, tam můžu zahájit další závody, ale to teďka nechci. Já chci jet. Moment. Co já vlastně chci? Možná ty další závody? Ne. Ale chce něco ta ženská, nemám jí zavolat nebo tak? Hlášení nechci, kontakty. Tiffany, co chtěla? Good. Listen, you busy later? Well, I'm working. Why? I was thinking of dropping by Bam Bam to see you. Oh, that'd be great. You want to sing karaoke? Well, you have to get a few drinks in me first, but maybe. I'll see you in a bit. You got it. Bye-bye. Probujeme si s trenem. Looking for anything in particular? I need a coupe. Stand by for details. Jo, já mu mám dovážet auta. Mi řekne jaký? Jo. To mámhle. A ještě někoho můžu zavolat? Amandě? Amanda, it's Wei. You doing anything later? Wei, hi. I was going to go see Magistrate Park. You wanna come along? Yeah, cool. See you in a bit. Meet me at Victoria Peak. Yeah, that'd be fun. See you, Wei. Já jsem si domluvil už dvě rande najednou. Moment. Tamhle jsou... Moment. Ještě tamhle to auto musím kradnout. Za něj asi dostanu jenom prachy, tak aspoň uvidíme, co se bude dít. Nějak... Co nejblíž? Nedoufám někde na druhé straně úplně v jiný té části světa. No jistě, že bude. Tady. Tak tam nejedu. No nic, tak já si to uložím a budu pokračovat příště. Tak. Příště budu chodit na rande, krást auto a další věci. Takže čau.